Obraz Cirkus Conrado Twain namalovala v roce 1925 a je vlastně součástí souboru několika obrazů, které namalovala poté, co se vrátila z několika měsíční cesty po Francii, kterou podnikli spolu s Jindřichem Štýrským koncem roku 1924 a v prvních měsících roku 1925. Ta cesta vedla přes Štrasburk do jižní Francie, do Monaka a odtud do Paříže. A Twain si vlastně po celou dobu zaznamenávala ve svém skicáku různé zážitky, dojmy, pouliční výjevy, které viděli, různé scénky pouliční zábavy, polikače, mečů, klauny. Tady máme vedle obraz Tři králové, to je konkrétní vzpomínka na pobyt v Toulonu 6. ledna, kdy vlastně viděli po ulici chodit ty tři králové ve Francii, kde je ta tradice stále živá, a to převzala v tomto obraze. A na cirkuse Conrado zase vychází ze svých náčrtků z toho skicáku, z cirkusu Medrano a zimního cirkusu, které navštívili v Paříži. A je zajímavé vlastně, jakým způsobem ty dojmy z této cesty zachytila, které jsou úplně odlišné od obrazů, které tvořila předtím a kterými se prezentovala například na výstavě Bazar moderního umění, té důležité výstavě pořádané hnutím 9 sil, kde se prezentovala kompozicemi podstatně abstraktnějšími, geometričtějšími, které vychází z kubismu, ale reflektují i konstruktivismus a purismus, tehdy v české avantgardě silně rezonující. Tak tady se vrací vlastně k základům 9 silů v těchto obrazech. 9 sil opěvoval lidovou zábavu, poutě, klauny považoval za jedny z nejdůležitějších umělců a Twain tady jakýmsi naivizujícím stylem poeticky zachycuje tyto výjevy, když to slovo naivizující bych ráda zdůraznila, zdaleka není přesné, možná ani vhodné, protože ona přesně věděla, co dělá. Je to způsob malby srovnatelný s tím, jak maloval celník Rousseau, což byl Twain velmi oblíbený malíř, a my jsme tady měli od roku 1923 jeho autoportrét zakoupený československým státem, takže Twain to dílo znala i z originálu díky tomuto státnímu nákupu. A vlastně ten obraz je velmi zajímavý i tím, že v té řadě těchto poetických obrazů inspirovaných touto cestou patří k těm nejabstraktnějším. Ta realita je už velmi abstrahovaná. Cirkus je zobrazen jenom pomocí vlastně té jakési kruhové manéže, která je ale zachycena zcela plošně, vlastně rovnoběžně s plochou toho plátna, a ty výjevy se odehrávají, tak říkajíc, na jejím pozadí, i když se zdaleka neomezují i tím její velikostí. Máme tady provazochodkyni na provaze, která je zcela jakoby mimo prostor toho cirkusového prostoru. Klauni vlastně se tady v různých velikostech pohybují v rámci té manéže i mimo ní. A zajímavé také je, že v těch výjevech v tom skicáku se Twain často zachytila i sama sebe, jako divák, který pozoruje ty různé typy zábavy, a je možné, že vlastně tady v té postavě té trumpetistky, kterou vidíme tady, která má trošku její rysy, se mohla taky zachytit sama sebe, ale je to pouze domněnka, která vychází z těch náčrtků v tom skicáku. Ještě bych ráda dodala, že Twain obecně milovala všechny druhy spektáklu, je to patrné v celém její díle, i když už nikdy ne tak doslovně jako tady v té skupině obrazů, ale Twain chodila velmi ráda do kina skoro každý den, když při tom svém pobytu v Paříži chodili opravdu se Štýrským, dokud měli peníze, do řady kabaretů, music hallů a vlastně hltali očima všechny možné druhy zábavy a spektáklu a pak to nějakým způsobem přetavili do své tvorby. Především Twain byla opravdu velmi vizuální typ, který zpracovával ty vizuální věmy ve svém díle.